Tak jo, je to tady. Konečně si odvážím novou motorku do Prahy. Chci hrozně moc poděkovat všem okolo, co mi umožnili si tuhle motorku pořídit, ať jde o parkování, ať jde o finance, takže děkuju moc, je super mít kolem sebe takovýhle lidi. Já se na to hrozně těším, čeká mě teďka 400 km, doufám, že nezmoknu a po cestě se ohlásím. Tak jo, první zastávka. Ujel jsem nějakých 75 km. Do Prahy ještě 290 asi. Já jsem strašně zbrzlej. Průměrná teplota je tak 8 stupňů. Chytil jsem deštík, jinak je slunečno naštěstí, takže to jde. No, přijde mi to kozuje po 9. večer až. Takže celá síla, trošku se ohřeju a pokračím dál. Já jsem asi půl hodinu v dešti a docela masakr. Pak svítilo sluníčko mi přímo do obličeje, všechno bylo mokré, takže jsem neviděl ani čáry na silnici. No a pak se trošku zatáhlo, což mi docela pomohlo, jenže už máme teďka asi po 6. hodině. Teplota klesla na 2 stupně a jak vidíte, tady kolem mě je sníh, takže nic moc, já jsem totálně zmrzlej. A do Prahy mi zbývá 202 km.
Rozhodl jsem se, že to pak vezmu po dálnici už. Já jsem teda rychlostní silnici, pak dálnici. Po dálnici si posledních 110 km. No 120 nebo tak nějak. Jak jste viděli, chytil mě brutální slajvák. Jak jsem se stalo teďka na benzínce, aspoň trošku se ořád. Ta Prahy zbývá 96 km, asi hodina. Jsou 3 stupně, průběžně prší. Jsem totálně zmrzlý. No, ta motorka bude vypadat pěkně, až dojedeme. No, se trošku ohřeju a zase vyrazím, ať jsem co nejdřív doma. I tak, je už asi 8:30 večer a mám teda dost docela. Konečně doma, konečně v garáži. Masakr dneska. Najel jsem nějakých 370 km. Dost z toho vyjdou stupních nebo ve třech. Jak vidíte, jak se hrozně klepu. Mám boty plný vody, ty to nějak neustály. Blížil se mi i pinlock v helmě. Jsem celý durh, naštěstí bunda vydržela. Takže tak, motorka, ta je chudák zaflákaná celá. To budu muset pak jí dát pořádnou péči, je mi mazlitý. A vtipný, že když jsem byl už před garáží, tak mě zastavili policajti. Za celých 15 let, co jezdím, tak mě zastavili jednou v životě, jenom kvůli kontrole, a teďka viděli, že mám zelenou značku převozní, tak mě zastavili kvůli kontrole taky, no, ale bylo to v pohodě, kluci byli fajn. Každopádně z toho plyne, z dnešního výletu plyne po naučení, nedělejte to. Neopakujte takovýhle věci. Tak jo, tak já děkuju za zhlédnutí, že jste to vydrželi se mnou až sem. A pokud chcete vědět něco o téhle zajímavý motorce hezký, tak si dejte odběr. A uvidíme se u příštího videa, tak se mějte. Ahoj.